zmrzlotina. Jo. Jede tam někdo někde? Do prčíci, já tam nic nevidím. Tady myslím Teres. Je tady Tereska? Jo, tady jde. Jo. Tam je někde Janička. Tam vidím, myslím, Emila. Nahoře Kristýnu. Je tam někde Kristýna? Jo. Tady jde někde Kristýna. Tady jde... Jde to Emil? Jo, tady jde Emil. Tady jde Ondra. Tohle je docela prudká, no a tady jde někde Áňa, tam nahoře. Takový malý bílej bubek. Tam už možná vykukuje hlava někde. Ne, tady je, jo, už ještě.